Dobrý den, já jsem v minulý prezentaci měl několik vtipů, nikdo se jim nezasmál, protože když mluvíte o regulaci, tak to prostě asi není vtipný, tak jsem všechny obrázky ze své prezentace smazal a za to, že se nikdo nesmál mým vtipům, budete mít nudnou prezentaci o regulaci, tak vás na to připravu dopředu. Vlastně jsem zde, abych mluvil o dvou připravovaných regulacích. Jedna je mechanismus pro posuzování rizikovosti dodavatelů. To je vlastně, řekl bych, ten kontroverzní bratr směrnice NIS 2, o které budu mluvit taky. Jakub říkal, že ty dvě regulace jsou propojené. K tomu bych chtěl něco říct. Já nevnímám, že jsou propojené. NUKIP aspoň říká, že propojené nejsou. Budou to vlastně ten důvod, proč tyhle dvě regulace se připravují, je odlišný a to vlastně říká NUKIP. Ale budou součástí jedné velké novelizace zákona o kybernetických bezpečnosti a souvisejících vyhláškách a dalších právních předpisech. Takže oni vlastně půjdou ruku v ruce, ale jsou to dvě odlišné regulace, což je důležité a v budoucnu v rámci legislativního procesu to bude ještě důležitější. Takže pojďme na tu prezentaci. OK. Takže mechanismus prověřování dodavatelů. Já hodně používám citace přímo ze strany NUKIBu, aby nikdo nemohl říct, že nejsem nestranný. Takže, jak sám NUKIB uvedl, účelem připravovaného návrhu zákona je zmocnit NUKIB anebo další orgány státu k prověřování dodavatelů, zda nejsou bezpečné, nebezpeční a zda vlastně neohrožují integritu státu. Prvně, ono už se to připravuje nějakou dobu, podle mě už jsou to skoro dva roky, co se mechanismus připravuje a nedávno, řekl bych třeba tři měsíce zpátky, došlo k zásadní změně. Prvotně se mechanismus měl vztahovat pouze na telekomunikace, ale v současnosti už je to vlastně věc, která se bude týkat všech kritických sektorů, neboli strategických sektorů, což ještě není blíže definováno, ale už to tedy není pouze regulace týkající se telekomunikací. Měla by se dotýkat všech těchto kritických sektorů, které ještě zatím nejsou blíže definovány. Dle NUKIBu, uvedli to nedávno, se zatím pracovně uvažuje, že by se to mělo vztahovat na vybrané osoby mezi správcem a provozovatelů kritické informační infrastruktury a základních služeb. Ale NUKIB opakovaně uvedl, že z těchto osob by měly být vybrány právě ty nejkritičtější, kteří spravují tu nejvíce strategickou infrastrukturu státu, na které se tato regulace bude vztahovat. A jak možná někteří z vás si všímají, používám vlastně termíny, které doposud nikdo nezná. Používám je, protože je používá NUKIB, zákonem upravené nejsou, a jsou to termíny jako strategická infrastruktura, bezpečnostně relevantní dodávka. Protože co se týká této regulace, nejdůležitější, co je nutné určit dle mého názoru, je, na koho se ta regulace bude vztahovat. A tuto otázku doposud nemáme zodpovězenou, ale nechci tady strašit malé operátory, protože to zatím vypadá, že se to bude vztahovat pouze na ty, co spravují opravdu tu nejkritičtější infrastrukturu. Takže asi ještě více kritickou než kritická informační infrastruktura, což zatím nevíme, co je. Postoj NUKIB. NUKIB, jak uvedl včera nebo předevčírem, byla konference CEVRO, kde NUKIB, tato konference se týkala právě mechanismu, NUKIB tam k tomu uvedl spoustu nových informací, tak já jsem to rychle zapracoval do prezentace. A postoj NUKIB je, že jde o výsostně urgentní téma a cílem mechanismu je předejít závislosti na takzvaných rizikových dodavatelích. A tohle NUKIBu může dělat pouze stát, protože povinné osoby by k tomu sami nepřistoupily. A také, že stát může posuzovat kritéria, strategická kritéria, které povinné osoby sami posuzovat nejsou schopny. NUKIB uvedl, že již se nebavíme o tom, zda je mechanismus pro prověřování dodavatelů do strategické infrastruktury potřeba, ale jak jej správně nastavit. K tomu se později vrátíme. Důležité, co se, když se probírá jakákoliv regulace, je,
zvážit, jaký dopad tato regulace bude mít na podnikatelský sektor a na spotřebitele. Zde jsem si dovolil vytáhnout z dokumentu, který nedávno NÚKIB připravil. Jedná se o dokument přehledu dopadů návrhu právního předpisu a tam NÚKIB k dopadům na podnikatelské prostředí uvádí následující. Můžete si to přečíst. Vyzdvihuje, že to může zvýšit jistotu ochrany funkcí a služeb poskytovaných v rámci této strategické významné infrastruktury a na druhou stranu varuje před tím, že může dojít k omezení konkurenčního prostředí na straně dodavatelů. Zde bych chtěl upozornit na to, že vlastně v dokumentu se nemluví o tom, jak to může zasáhnout konkurenční prostředí anebo ekonomicky, jak to může zasáhnout také operátory a další osoby, kterým tyto dodavatelé služby poskytují. O tom se v dokumentu nemluví, ale hojně se to diskutovalo včera na konferenci CEVRO a následně se k tomu dostanu. Co NÚKIB uvádí k tomu, jaké dopady to může mít na spotřebitele, tak tam uvádí, že dojde k navýšení úrovně bezpečnosti strategické infrastruktury. Tak. Soukromý sektor však tomu do jisté míry oponoval na konferenci CEVRO. Důležité je uvést, že řekli, že jsou připraveni spolupracovat se státem, aby zvýšili kybernetickou bezpečnost, ale také varovali, že pokud se tato regulace špatně implementuje, špatně přijme, tak může dojít k drastickému nárůstu nákladů, co se budování sítí týče, a to samozřejmě může mít dopad i na spotřebitele. Také varovali nebo řekli, že dodavatelů v oblasti telekomunikací je velmi málo. A pokud dojde k vyloučení jednoho či dvou dodavatelů, může dojít k takzvanému vendor lock-in a naopak se půjde směrem od diverzifikace, která je taky nějakým bezpečnostním opatřením. A říkali, že tedy stát opravdu musí, dřív než bude přijatá jakákoliv tato regulace, zvážit všechny tyto aspekty, což doposud dle jejich názoru v rámci nějaké komunikace nedělá dostatečně. Takže vlastně si myslím, že pozitivním výsledkem konference bylo, že stát s soukromým sektorem se dohodli, že všechny tyto body musí být blíže specifikovány, aby se vůbec vědělo, jak postupovat, aby byla na jedné straně zajištěna vyšší míra bezpečnosti, ale na druhé straně nedošlo k demolici vlastně soukromého sektoru. Jednotlivá vyjádření si můžete přečíst v prezentaci, to bych to nečetl. Tak, já bych k tomu chtěl dodat nějaké právní hledisko. Na začátku jsem ukázal citaci NÚKIBu, kde ta je z dnešního dne, kde uvedli, že už není čas diskutovat o tom, zda je legislativa potřebná, ale už se budeme bavit jenom o tom, jak ji prostě implementovat. Já s tímhle s tím úplně nesouhlasím. V rámci legislativního procesu, a když je přijímána jakákoliv norma nebo jakákoliv regulace, se neustále musíme zabývat principem proporcionality, principem minimalizace zásahu státu a principem legitimní očekávání a právní jistoty. Dejme stranu, jestli je tato regulace dobrá nebo špatná. Tato regulace zasahuje do svobody podnikání, což je nějaké základní lidské právo, a vždy, když dochází k takovému invazivnímu zásahu do takových základních práv, tak se tyto principy musí neustále řešit. Musíme si pokládat otázku, zda je tato regulace nutná, proč je nutná, proč ji nejde, tady to vidíte, zda tento mechanismus sleduje správný cíl, zda neexistuje nějaké opatření, které tohoto cíle nemůže dosáhnout lépe a méně invazivně. A musí se to samozřejmě považovat s těmi ostatními základními pravidly. Takže mně se úplně, ač jakoby se spousty argumentů NÚKIBu souhlasím, tak se mi úplně nelíbí již v této fázi prohlašovat, že už je 100% jisté, že musíme přijmout mechanismus, protože si myslím, že to právě tato otázka má být neustále nějakým způsobem zvažována a diskutována v rámci celého legislativního procesu, který ještě vlastně ani nezapočal, protože ten má započíst až v květnu roku 2023, kdy má NÚKIB předložit návrh mechanismu vládě. Jaké bych v této věci dal doporučení, protože zatím, jak říkám, informací o mechanismu máme velmi málo.
Doporučoval bych, aby kdokoliv, koho to zajímá tato problematika a kdo si myslí, že se jich může dotknout, se státem komunikoval. Stát se komunikaci nebrání, opakovaně to uvedl NÚKIB, opakovaně to uvedli ostatní politici a je opravdu důležité, když se zvažuje takhle významná regulace, která může zasáhnout spoustu subjektů, o ní diskutovat. Protože, jak uvedli operátoři na konferenci CEVRO, oni svým sítím rozumí nejlíp, oni ví, jak je zabezpečit a pokud stát to nějakým způsobem chce zabezpečovat společně s nimi, tak to jinak než bez efektivní komunikace nelze dosáhnout. OK, tak přecházíme ke směrnici NIS 2. To je trošku zábavnější téma. Jak víte, byla směrnice NIS 1, ta byla nějakým způsobem implementována a nyní je součástí zákona o kybernetické bezpečnosti. Co se stane s přijetím směrnice NIS 2? Dojde ke změně zákona o kybernetické bezpečnosti a vyhlášek. Co víme z nějaké předběžné analýzy těch povinností, které by změnily, které jsou v NIS 2 a nejsou v zákoně o kybernetické bezpečnosti, je velmi, velmi málo. Těch změn bude naprosté minimum. Ale ta hlavní změna, která vlastně přichází se směrnicí NIS 2, je, že zásadně dojde k rozšíření subjektů, na které se tato směrnice bude vztahovat. Předběžné odhady mluví o minimálně 6 000 nově regulovaných subjektů, což je fantastický, protože samozřejmě my v této věci poskytujeme právní služby a jakýkoliv regulovaný subjekt se na nás může obrátit. V tomhle je to trošku jako GDPR, takže všechny poradenské společnosti už sliní a to vím, protože jsem jedním z nich. Šimone, já ti trochu skočím do řeči a do kšeftu, protože tady ten pán, když tak je šéf asociace, které jsou přímo určeny jako poradenské organizace pro své členy, já vím, že to je na houby, jo, že my nemáme takovou hodinovku, takže my se tím zabýváme, obracejte se na nás, my se budeme obrácet na Šimona, až když to bude moc složit. Jo. Samozřejmě. Děkuju. Takže, abych se k tomu vrátil. První je si určit, na která odvětví a subjekty se NIS 2 vztahuje. Vlastně NIS 2 mění tu otázku působnosti a nově zavádí dvě skupiny, a to je základní a důležitá. A ta důležitější z těch dvou je ta základní. Ta důležitá je méně důležitá než základní. Jenom abyste to pochopili. Radši chcete být důležitý subjekt, protože ten bude mít méně povinností než ten základní. Jo? Takže, jak píšu, od základních společností se budou vyžadovat přísnější kybernetická opatření a zejména budou podléhat takzvané ex ante kontrole ze strany NÚKIBu. K tomu se ještě dostanu. Zde máme nějaké základní dělení těch entit. Máme tedy důležité entity a základní entity. To vám tady nemusím číst, já už jsem o tom prezentoval. Ale důležité, co vás určitě bude zajímat, je kritérium velikosti. Protože vlastně obecné pravidlo je, že primárně budou regulovány větší než střední podniky směrnicí NIS 2. Nově budou směrnicí dotčeny všechny střední a velké podniky z vymezených odvětví. Takže tady si můžete přečíst, jaké je to dělení podle velikosti podniku. A abych to tedy zopakoval, regulovanými subjekty budou organizace, které poskytují alespoň jednu službu uvedenou v příloze, plus jsou-li středním nebo velkým podnikem, tedy jestli zaměstnávají 50 a více zaměstnanců, nebo dosahují ročního obratu alespoň 10 milionů eur. Toto pravidlo má však výjimku, protože bez ohledu na velikost u některých vyjmenovaných služeb je stanoveno, že pod regulaci směrnice NIS 2 budou spadat všechny organizace. A to se týká i poskytovatelů služeb elektronických komunikací, což je ta smutná zpráva. Abych jako právník vždycky neříkal jenom negativní zprávy, tak ta pozitivní zpráva je, že došlo k změně nedávno v obsahu směrnice NIS 2, a došlo tam, že za základní se budou považovat pouze větší než střední subjekty v případě poskytovatelů služeb elektronických komunikací. Proč je tohle důležité? Protože, jak jsem říkal,
ta základní skupina, na ní se budou vztahovat přísnější požadavky a bude podléhat ex ante kontrole. A ex ante kontrole opravdu podléhat nechcete. No totiž ex ante kontrola je to, že vám to nejdřív ten správní orgán schválí v nějakém správním řízení a potom teprve to můžete nasadit. A k té změně došlo velmi pravděpodobně po intervenci Evžena Tošovského, europoslance za ODS, kterému jsme napsali tklivý rozsáhlý dopis, jak moc nás to zasáhne. Já jsem vděčně se to podařilo. Takhle jsme dokázali udělat, myslím jenom my, protože myslím, že těch hlasů bylo několik, ale takhle jsme dokázali vylobovat v Bruselu něco, co nám nakonec z toho jako obrovského průšvihu udělalo něco, co nás bude jenom obtěžovat. Ty, kteří nejste střední a velký podnik. Takže přesně, jak říkal kolega, chcete spadat do té důležité skupiny, protože pak budete kontrolovat kontrolování jenom, když vás udá soused. Tedy ex post kontrola pouze na základě upozornění na nedodržování zákonných pravidel. A NÚKIB vlastně v tom svém dokumentu už počítá s rolí inspektorů kybernetické bezpečnosti, což si myslím, že bude zajímavé. Tak, jaké povinnosti vám vzniknou, tím jenom rychle proletím, už mám jenom pár minut. Zejména to budou povinnosti, které už jsou v zákoně o kybernetické bezpečnosti a vyhlášce. Jsou to povinnosti týkající se řízení bezpečnostních rizik a incidentů. Budete tedy muset dělat analýzy rizik, budou to zejména organizační interní předpisy, které budete muset přijmout, vzdělat své zaměstnance, dělat posuzování rizik spojených s dodavateli a obdobné zábavné věci. A také se to bude týkat hlášení incidentů. Nově NIS2 také zavádí přímou odpovědnost, takže když dojde k nějakému průseru, tak za to teďka bude přímo odpovědný statutární orgán. A to je, jak se připravit na NIS2, no to už říkal pan Rejzek, kontaktujte tady pana Rejska a on vám s tím pomůže. A jsou tam sankce. Děkuji. Tak děkuji, Šimon.